Většinou vám ukazuju zakázky z Bambulabky, ale dneska vám ukážu jednu z Průši a Rejsky, abyste si nemysleli, že je zanedbávám. Akorát na nich prostě tisknu zakázky, které nejsou vůbec zajímavé, nebo si zákazník nepřeje, abych je zveřejňoval. Tahle zakázka byla pro zákazníka, který má též 3D tiskárnu, akorát si myslím, že ji právě staví a chybí mu nějaké díly. Plus ten dlouhý, což se musel hodit na Rejsku, tak říkal, že není schopný vytisknout kvůli právě té délce. Tisknu to zpětka, plus jsem tam dal víc perimetru z výplní, aby to pořádně drželo. Trochu to bylo chlupatý, takže na konci jsem to jen pak očistil a bylo hotovo. Tak jo, díky a zdarec u dalšího videa.